Vojbete, dobrý večer. Právě jsem si dočetla vaši knihu a to je síla. Kolik politiků a jiných z vás musí mít strach? Nebojíte se? Jako, musím říct, že mají, taky to poznáváte, ale strach z čeho? No, to, že mě nazvou já nevím čím a že o mě vyjdou od pana Sezemského, že od pana Sezemského o mě vyjde nějaký článek, křivá přísaha, od toho jovného člověka, od pana Nečase, nejlepšího našeho premiéra všech dob, tak to je mě úplně jedno. To mě právě posiluje. A to, co jste knihu dočetla, tak to byl takový můj život, který já jsem ho prožil a žil jsem ho a v té dobách jsem ještě nepřemýšlel o politice. Já jsem tam sepsal, když jsem, a přesně tady na tom místě jsem sedával a měl jsem tady sedmičku vína otevřený, pil jsem tady a vyrovnával se s tím, že po 30 letech končím ve státních službách a nevím, co bude dál. Jestli se nevožením třeba nebo něco. Jsem tady seděl a říkal jsem si, vypil jsem sedmičku, popsal jsem stránky, odešel jsem spát, jenom jsem se probudil, půlku jsem vymazal, protože by mě zavřeli hned, jenom bych to zjistil. Pak jsem to poslal panu Klímovi a ten mě to, Pepa mě to posílal zpátky, že to tak nejde a předělávali jsme to a takovým způsobem jsme to. Ale ta knížka měla být, a je ta knížka poděkování všem lidem, kteří pracovali. Kteří pracovali na těch útmarech a dělali věci, které bylo nutné dělat. A mělo být o tom, že právě ty prasata některé, kteří se vyjadřují o tom, že nikdy ty lidi nic neudělali a podobně, tak právě to mělo být, abyste viděli, že to bylo jinak. A nebylo to vždycky jednoduché. A jestli to k tomu bylo ta knížka, tak jsem za to strašně rád.